sobotu 1. června se na dráze modelářského klubu SRC Chapman Hlinsko v základní škole Smetanova představili modeláři z Prahy, Jihlavy, Žďáru nad Sázavou, Liberce a domácí závodníci, kteří zde předvedli přes 30 dráhových modelů závodních automobilů v kategoriích monopostů z let 1930 až 1965 a vozů Formule 1. Na startu se představili nejslavnější vozy značek Alfa Romeo, Lotus, Ferrari, McLaren a dalších. V 10 hodin byl meeting zahájen vzpomínkou na celoživotního modeláře Karla Baštu a pak se již na start prvního závodu postavili monoposty vyrobené do roku 1950. Potom již následoval jeden závod za druhým až do 16. hodiny, kdy byl meeting uzavřen závodem, který se jel KO systémem, tedy že při vypadnutí z drážky byl závodník vyřazen a mohl nastoupit až do další rozjížďky. Závod hlavní kategorie Formule 1 do roku 1978 byl odstartován ve 13 hodin. Po velmi dramatickém průběhu projel vítězně cílem vůz Lotus 49 pražského modeláře Pavla Hrabala, který převzal pohár a diplom pro vítěze. V polední přestávce proběhla soutěž Miss Maketa 2013 o nejlépe vypracovanou maketu závodního vozu v měřítku 1:24, které se zúčastnilo 17 maket. Do finále postoupilo 10 nejlepších. A to byli již opravdoví krasavci zpracovaní do nejmenších detailů. Vítězem se zaslouženě stal Ota Labuťa, který má své modely vypracované bezkonkurenčně a zcela po zásluze převzal šerpu pro vítěze. V 16 hodin byly nejlepším předány poháry, diplomy a gratulace. Závody měly velmi dobrou sportovní i společenskou úroveň. Přijít si vyzkoušet jízdu se závodním autem na dráze může každý. Tato možnost je každou středu od 14 do 17 hodin. Vstup zadním vchodem od dopravního hřiště. Další závod, tentokrát o pohár města Hlinska, se pojede 14. září.